Dobrý večer, já se jmenuji Filip Petr Jánoš a jsem majitel společnosti Petr Jánoš Transporte. Součástí naší dopravy je služba Limousine Service, kde nabízíme vlastně transfery lidem na eventy, jako je tento, nebo transfery klasické z letiště na hotel, nebo z hotelu zpátky na letiště a po případě z adresy na adresu. V případě, že potřebujete například nějakou party s více přáteli, tak vám zajistíme, jakýkoliv odvoz budete potřebovat. Poriadate svatby alebo pomáhate aj pri svadbách a takýchto eventoch? Přesně, svatby, to je taky náš obor. My jsme zaměření od organizování dopravy svatebčanů až po organizování například soukromého tryskáče nebo helikoptéry nebo luxusní jachty. Aký dopravný prostriedok je najobľúbenejší? Ktorý si klienti najviac vyžadujú? A tady ten, který jste viděli, kterým tady hosté jezdili dneska, to je ta V-klase. Koľko hostí sa zmestí na jednu jazdu? Tady do té V-klase se vejde 6 lidí. A akú najdlhšiu trasu ste s touto limuzínou už prešli? Zurich, Řím. Zurich, Rím. Naozaj. V jeden deň. Ano, jeden transfer. Ako ste vnímali networking? Já ho vnímám pozitivně, určitě s ohledem na to, že se tady střetnou čeští a slovenští podnikatele, kteří působí ve Švýcarsku a můžou navázat kontakty.